Viděli jste nový AMD grafiky pro Apple, který stojí 180 tisíc korun. Oni už jsou normálně zobrazený na oficiálních stránkách Apple. Jsou to teda grafiky, které jsou dělané pro Maca Pro, které je modulární a můžete si to naklikat. Když se podíváme na ty specifikace, tak je to úplně stejný chip Navi 21, jako jsme měli u řady 6000, AMD Radeon RX 6000, máme tam grafiky 6700 XT, 6800 a tak dále. Akorát tam budeme mít více Steam procesorů, celkově tady máme třeba i duální grafiku, která bude mít v sobě dva čipy, to je ta úplně napravo. Radeon Pro B6800X Duo, budou tam teda dvě grafiky, dva čipy, proto tam máme i výkon 30,2 teraflops. A celkově bude i tahle nejsilnější, tohle bude nejsilnější grafika, protože Nvidia má alternativu, tuším, že Nvidia RTX A6000, ta má teda 38,7 teraflops, ale má jenom 48 GB paměti. Tady ta AMDčkovská má 64, takže pro nějaký 3D modelování tak to bude fakt extrém. Každopádně je fakt zajímavý, že Apple zase dostal něco prémiovějšího, trochu silnější grafiky, než my k nám na počítače. Ale ta cena je opravdu brutální, protože když se podíváte na oficiální stránky, 6800 je ten, dá se říct, nejslabší model, i když stále je overkill a cena tam je 84 tisíc korun. Pak máme 6900X za 180 tisíc korun a pak tam máme tu ten dvojitý chip za 150 tisíc korun. To je trochu divný, protože jak jsme si ukázali v té tabulce, tahle dvoučipová grafika má výrazně vyšší výkon a stojí o 30 korun méně, takže to je docela zajímavý. Já jsem si zkoušel tak trošku nakonfigurovat Mac Pro a jako ona to je fakt neskutečná pálka, když si tam dáte aspoň třeba takový 16 jádro nebo 12 jádro, kolik tam je příplatek? Z toho základního tam je příplatek 60 tisíc korun za 16 jádro. Když tam chcete paměť, něco trochu rozumnějšího, tak za 96 GB pro nějaký třeba After Effects, tak to je plus 30 tisíc korun, další extrém. Ta grafika tam je základní Radeon Pro 580X a když se chcete dostat na třeba tu dvoučipovou, kterou máme tady, tak to je plus 3, ne, to jsou dvě karty. Tak to je 192 tisíc korun. A samozřejmě uložiště, když nechcete základní 256 GB, ale chtěli byste aspoň 2 TB SSD uložiště, plus 24 tisíc korun. Takže je vám asi naprosto jasný, jo, mimochodem, kdybyste tam chtěli ještě jednu grafiku, tak Apple tam má takzvanou Afterburner grafiku, která je přizpůsobená pro nějaký encoding, pokud stříháte videa z nějakých high-end fotoaparátů a kamer. Každopádně cena fakt extrémní, když se podíváme na finální cenu, 440 tisíc korun. Chtěl jsem ještě možná dodat k těm grafikám, kdybych tam ukázal obrázek, že to je, že tuhle grafiku vlastně nemůžete dát do Windows počítače. Máte tam takzvaný MPX modul, který je právě přizpůsobený pro ten Mac Pro, aby se to zapojili. Je tam samozřejmě potom ještě PCI Express, který tomu dává nějakých 75 W, ten MPX modul tam dává tuším, že 475 W, něco podobného. Takže to jen tak na Windows počítač nevyužijete, ale asi byste ani nechtěli, protože ta cena není moc lákavá. Hele, David píše, že ten počítač není pro děcka na Minecraft, ale je to pro profíky. Davide, souhlasím, ale zaměřil bych to ještě víc, bude to pro profíky, který fakt využívají nebo musí využívat ve firmě Apple. Kvůli nějaký synchronizaci, kvůli třeba programu, že jsou zvyklí na nějaký třeba Final Cut, protože jinak si člověk postaví výrazně výkonnější počítač za zlomek ceny na Windowsu. A bude to mít stejný funkce, pořád pro profíky to bude skvěle funkční, takže bude to jen pro profíky, který fakt potřebují využívat Mac.